Wow. Jak se to otvírá pomalu. Čus, jsem Šovrejka, dneska Šovrejko z dalších milionů v Minecraftu. Minule jsme skončili tady v té čínský čtvrtí, kde momentálně teda jsme se učili kung fu, jako minion teda. Což bylo docela dost taky jako vtipný, teda co si budeme, když jsme vždycky se za ně hráli, ale aspoň jsme se naučili nějaký nové schopnosti a získali jsme tyhle ty šílený nunčaky, kde my vlastně, když klikneme pravým tlačítkem, tak se dostaneme dopředu a máme za sebou takovouhle krásnou ohnivou stopu. Tak či tak, dneska lidi máme úkol, že máme momentálně jít se sejít s nějakým týpkem u nějaký banky. Evil banky, no my máme, co to bude, sakra. Já jsem na to celkem zvědavý, co to se tam sakra bude dít, jestli třeba tam bude nějaký zloduch, pavouch a já ho budu muset asi nějak dostat. Tak či tak, hele, čište na to, tady máme nějakýho týpka, který bychom nejspíš asi mohli dostat tady tou smradlavou bombou, tak to schválně pojďme vyzkoušet. To je top. To se mi začíná líbit, docela se mi to zamlouvá takhle otravovat lidi, to se mi líbí. Tak či tak lidi, dneska teda začneme, tím se do toho vrhnout, pokud se vám bude video líbit, hoďte určitě like a když tady bude nějaký těch klasických prostě přes 500 likeů, bude to úžasný. Já si teda vezmu tady samozřejmě naší krásnou motorku, nebo co to sakra je, a my se teda musíme teda dostat kousíček. Přemýšlím, kudy jsme vlastně přijeli. My jsme přijeli vlastně odsud, takže stačí, když pojedeme tady tudy a pak snad jenom nějak zahneme a budeme tam, takže doufám, že to nebude nějak extra dlouho trvat. Čušte na to, tady máme, koukám další motorku, VTF, teďko nechám opřít, ta další motorka vůbec je. Tamhle je Record Shop, jasně, tam jsme vlastně byli jen poprvé, co si tak pamatuju, ale nevím, kde je teda ta banka, takže já si možná tady asi vyhodím takhle tu mapu rychle, abych teda zjistil, jako jestli už jsem teda blízko nebo jak. Jasně, a my jsme teďko tady, takže ta banka je tady, o kámo, tak to je zase docela blízko, tak nice. OK, tak pojďme se do toho sem vrhnout, co se teďko stalo? My jsme se teda dostali do té banky a mi to najednou tady napsal, že sneak, že mám se teda někam teda jako proplížit, jo. Tady máme tady nějaký záchodky, koukám, co se stane, sakra. On mi to oskenuje. Co? OK, takže na záchodkách je tajný vstup do nějaký laboratoře, nebo do nějaký spíš tajný části téhletý banky, to spíš teda vypadá. Počkej, neříkej mi, že nás chytli. Já teďko nevím, jak to mám jako brát, že jo. Tady si s někým máme pokecat, nicméně teda jsme podle mě v nějaký obří bance, co vlastně myslím, že byl v tom filmu Já padouch, že jo? A vlastně tam ona ta banka vlastně rozdává peníze občas na nějaký jakože ty padoušský věci, ne? Co si tak pamatuju. Vlastně tomu Vektorovi snad dala peníze, pokud si to dobře pamatuju. Nicméně tak či tak, máme tady teda nějaký klíče, takže já si to teďko v rychlosti jenom jako nějak jako pročtu, co teda po mně vlastně všechno chtějí. Jo, já mám takový dojem, že já když půjdu takhle hezky teda za ním, a tak vlastně on o mě nebude vědět a já vlastně můžu krásně ukrást ten klíč. Dobře, klíč jsem teda získal. Co teď? Já se teda odsud teda musím nějak dostat. Mám jít prý doleva? Nebo co tam bylo? Use the key, break... Oh, pozor. Sakra. Oni na mě přišli. Ale o klíč jsem nepřišel. To je hlavní. Dobře, takže nesmíme se prostě nechat chytit, to je asi jako nejdůležitější na tom. Takže oni jsou tady jako úplně kompletně všude, což je docela takový nesnapr. Ale počkej, já tady můžu jít? Ojojojojoj, a klíč už jsme nemáme, takže já jsem měl jít právě tady tudy, jo, dobře. Easy, to by mohlo být celkem v pohodě, takže potom tam máme nějakýho týpka, na to si musím dát pozor. A nevím, kudy máme teďko v tuto chvíli jít, jo. Když pozor, nějaký malý robot, co se tady dokonce hlídají, ty kráso. Na to si musíš dát taky pozor, takže kudy půjdeme? Tudy? OK, co je to tady? Interact to inspect. Zajímavý takhle, že tady s tím můžeme takhle rolovat. Mám tady něco najít, nebo jak to tady mám jako napsat? Jasně, máme najít pro nějakou kartu, díky který se prostě dostaneme dál. A prej se to, jasně, prej se to nachází za nějakýma malůvkama, takže super, za obrazem jsem to našel. A já teďko potřebuju teda tam nějak jenom vlézt. No jenom, že to bude problém, protože já nevím, kudy máme tam jako teďko vejít, jo? Já nevím, kde je jako vstup nějaký. Kámo, počkej, tady jsou úplně totálně všude ty roboti, to je úplně hrozně špatný. Nic. Já jenom koukám, kdyby tam náhodou bylo i něco jiného, že jo, třeba kdyby náhodou, ale počkej, pojď. Sakra, našel mě. Ale teď koukám, něco tady je. Počkej, jo jasně, tady vlastně potřebuju tu kartu, tak ukáž. Dobře, to jsem si taky otevřel. A co teď? OK now, tak co mi teďko povíš? The next key is inside a vase. Jasně, takže máme prohledávat teďko momentálně vázy. A vlastně v nějaký určitý vázi teda bude prostě nějaký ten klíč. Nebo prostě, rozumíme si, prostě něco tam bude na to, abychom prostě mohli, nic, ok, na to, abychom mohli prostě pokračovat dál. Jenže problém je, že kde je nějaká určitá, tady máme, sakra,
Musíme být trošičku to opatrný, ty krásové, vy fakt tady má hlídají úplně kompletně všude. Ježišmá, tu jsem zrovna jít, nechtěl jít, já chtěl jít nudy. Je to tady teda dosti těžké, teda už se přiznám, jako teda... já nic říkat nebudu, jo, v pohodě, ale prostě fakt je to tady docela dost těžký teda, no, jako musím ti tady teda fakt jako obcházet, ochcávat to, co to nejvíc jde, protože jinak to jako nedám. Hele, ten robot teda jde dál, něco? Ne, nic tu nemáme, robote běž, utíkej, můžu jít teďko tady tudy? Jo, hele, počkej, můžu tady něco sehnat na té druhé straně? Vypadá to, že ne, on se tam otáčí neustále, dobře, takže já můžu teďko tady něco sebrat, nic tam není. Kámo, kde je ten klíč? Kde to je? Hele, pojď. Sakra, může, už jsem to skoro měl, bože, mám hrozný pech, mám, to je úplně šílený. A já teďko se tam teda dostanu snad tady tudy, no, tam máme teda týpka, musím se dát teďko jako pozor, protože on čumí takhle. Ano, teď tam se teda mohl takhle krásně projít, nic tam zase není. Kámo, kde ten klíč je, bože? Já už to vidím, tady napravo teda tady jsou taky nějaký ještě vázy, tak to ještě můžu, mám to, mám kartu, takže super, už můžeme teda jít dál, jenom mi teda řekni, jo počkej, ty tady k tomu sejfu, jo. Wow. Jak se to otvírá pomalu, to je hustý, já jsem se radši kouknul za města, mě se náhodou nikdo není. Co tady můžu sebrat? Co jsem to sebral? Cheese ray? To je nějaká zbraň, co střílí sejra? To si děláš legraci, ne? K čemu mi to, kámo, bude? Teď mám odsud jako nějak zdrhnout, nebo co? Je, yeah, to jsem asi neměl do něj střílet, co? Dobře, já jsem to chtěl vyzkoušet, no. Nevadí, tak či tak, ale jako zajímavá zbraň, jakože, která může střílet sejra, no, jako... Kdo by to sakra jako vyrobil? Já teda jako bych to určitě nevyrobil. Trošku jako prazvláštní mi to teda přijde, no. Dobré, ale v pohodě teďko jako úplně totálně na pohodu utečem, protože jsem to tady takhle krásně obešel. Teďko půjdu tady tudy. Jo, prej na gardy mám použít teda ten no víte, co mám na mysli. Tak mamičko tady něco říká, že co máme teda dál dělat. Máme se prej tady postarat o tamhle toho týpka tím, že ho zasejrujem. A máme prostě jít asi nejspíš prostě dál pokračovat tady tím směrem. Čau, kámo. Takže krásně zasejrovaný, ježišmarja, to je šílený. A můžeme pokračovat teda dál, uvidíme, kam se teda teďko dostaneme. Find a drill and disguise. Ojojoj. OK, takže máme teda najít nějaký vrták. To bude ještě vtipný. Dobré, dělej, zasejruj ho. Dobrý, je zasejrovaný. A já jdu teda tady tudy, já doufám, že se ten sejra prostě nějak jako, jak to říct, nedostane od tamtuť, protože to by bylo velmi špatné. Tady to teda můžeme teda krásně projít, mám tady samozřejmě další disguise. Takže pro miniony ideál, že jo, co si budem. Ještě to tady takhle prohlídnem. Nic tady teda už momentálně teda není, tady nemáme vůbec nic. No jak to ještě musím tady nějak projít, jako kdyby náhodou tady prostě něco bylo schovaného, tak nikdy nevíš, jo. Ale vypadá to tady, že tady vůbec nic teda není a teda sejrovač je kompletně teda jako zasejroval, takže oni se nemůžou hnout ani teď, jo. Takže je to teda celkem v pohodě, díky bohu za to, že teda vůbec se nemůžou hejbat, protože kdyby to bylo naopak, tak je to špatný, že jo, co si budem. Takhle, tak tady jak nic nebylo, tady taky nic, takže nevím, kam teďko máme jako reálně pokračovat, jako jestli tudy, ale to jsou zase další záchodky, ne? Vypadá to tak? Dobrý, tak jako já se asi vrátím teda zpátky, protože jako teď jsem se na to koukal, tam bylo napsáno, že jsem měl právě najít jenom jeden disguise, jo. Takže vůbec se třeba tomu nedívím teďko momentálně, nicméně já tady tohoto nemůžu použít na ně, jo. Docela zajímavý, hele, já teda zajdu sem, tam máme týpka, tamhle týpek, počkej, no má dej ho, kámo, dobrý, mám oba dva, skvělý, a teď mám teda najít prej nějakou další věc, která je prej v nějakém sejfu asi nejspíš, jo, tak to tady, hele, mám ten drill, super, tak skvělý, tak ten drill teda nějak teďko taky budem používat. Já jenom teďko se nechám ještě volnou ruku, nikdy nevíš prostě. A mám se prej vrátit teda zpátky, já to teďko tady jen projdu, jestli tady náhodou se něco ještě neschází, ne. Nic tady teda teďko nemáme, takže pojďme teda zpátky a uvidíme, co se teďko bude reálně dít, protože teďko už jsme teda sebrali ten drill a mám i ten sejrovač a uvidíme, co teda po nás dál teda budou chtít. Čau, kámo, tak jsem tady, co po mně chceš? Let's see, cheese ray, disguise, enormous drill, yep, looks like, that's satisfying. OK, pozor, on tu teda chce vyvrtat. On vyvrtává děuru do toho obřího sejfu. A pozor, prej teda jsou tam nějaký lasery, no to není moc dobrý. Takže musíme se jim teda vyhnout, jo, no to bude ještě vtipný tohleto, takže v filozofkách takový malý parkour, jako jo. Ježišmarja, oni mě našli. Ne. No, jako to je docela jako takový těžký, no, když vlastně se tady takhle hejbe, ale dobrý, zatím v cajku. Ne, zrovna když jsem procházel, tak to tam musí jít. Tak teďko už snad budu mít štěstí, ty kráso, neříkej mi, že ne, hele, dobrý. Tak, teď si počkej, než to teda půjde dolů, a teď můžu, děkuju. Teďko pozor. Kámo!
To už fakt už není možný. Ale dobrý, dostal jsem se tam, mám tady teda jako ten krásný, ne že port, dostal jsem prostě port sem. No já mám teda ukrát Monulízu. Já jsem ukradl lidi Monulízu. Nice. Dobře, takže rychle musíme utéct, takže hele, sejrovač, nazdar, mějte se, prostě užijte si sejra, doufám, že ho máte rádi. A další týpek, ještě jeden týpek, dobrý, a ještě jeden, nazdar. Jako pohodička, no, sejrovač je velmi dobrý. Takže všechny teďko tady musíme akorát dostat tím sejrovačem a máme to hotový. Tak, ještě jeden, kolik vás ještě na mě půjde, tyjo. To je prostě nějaký rychlý, tyjo, pé, mě tady dohání ty jak sviň. To je šílený, ok, hele, já zdrhám, mějte se. Si teďko připadám jak ten Vektor, nebyl náhodou ten Vektor taky právě, nebo neměl Vektor právě sejrovač? Já teďko nad tím přemýšlím, myslím si, že Vektor právě měl sejrovač. Vadí. Ok, jsme teda venku a nevím, kde teda, v jakém baráku teda mu teďko se nacházíme, ale paráda. Vlastně tady tomu týpku jsme teda udělali radost, že jsme to tady ukradli a prej, že asi jednoho dne prej budeme jako velký ty zlouni, jo, takže snad to vyjde dobře, no, počkej, minions, nevím, co jako dělají minioni, nevím, co se teďko sakra teda jako děje, jo, teda, co si budem. Prej, že se máme teda jít kouknout na miniony, prej, že se asi něco s nima děje, takže to není moc dobrý. Takže se mám teda vrátit zpátky, předpokládám tady pomocí tohoto transportéru. A someone broke into your lair and stole the dragon medailon. Někdo se sem vkradl a ukradl ten medailon. To si ze mě děláš srandu, ne? Zmetci. OK, prejže to... Prej to nebyl někdo z tý zlý šestky, jo? Tak kdo to teda sakra byl? No, tak jsem si teda dozvěděl tady z tohohle dlouhého tyho slohu, že vlastně nám to teda ukradla teda ta zlá šestka zase znova. A prej, že teda prej plánujou mom dát něco v Chinatownu, prostě v čínský čtvrti. Takže prej se tam teda máme dostat a prej máme prostě něco vymyslet, no, jako nějak jako abychom je dostali. Nicméně čiště na to, mission progress, jo, takže proč mě přijde, že jestli náhodou to nebude poslední díl, jakože ten další, protože... Mám takový blbej dojem, prostě, chápem se. No já budu doufat, že ne, protože jako máme tady spoustu míst, kam jsme se ještě jako na ní nepodívali, takže já fakt jako v to doufám, že to nebude prostě poslední mise, jo. Ale těžko říct, nicméně nám se teda odemklo tady toto vozidlo, což je, počkej, Sven's Bike, tohleto? Vehicle Selector? Už to můžu mít? Ne, nemůžu, tak to je docela divný, ne? Vehicle Selector taky nemám. Groot Jetbike, jasně. Kámo, kolik těch vozidel tady je? To je šílený, ne? No já si potom vezmu teda ten Sven's Bike, ale to je jedno, nicméně tady vidíte, co jsme teda všechno už ukradli. Dragon Medailon nemáme, toto všechno máme a tady pak další věci teda taky ještě jako nemáme, takže podle mě to ještě nebude konec. To by bylo fakt jako divný. Tak či tak teda já teda zkusím dát tady ten Kung Fu kostým, nebo počkej, vlastně já tady ten kostým je nějaký jiný. Jsem nesehnal v dnešní misi, což je docela škoda. No, tak či tak, dneska to lidi ukončíme, doufám, že vám líbilo, pokud je like a příště budeme pokračovat v další misi, kde teda musíme vyřešit tady něco s tou šestkou, prostě to je fakt jako šílený. Takže se zatím mějte a uvidíme se příště, čus.